Tak, nejdřív dáme vypočme. Nemám celý modrý stejně. Daj pomělíte vodu. Pošlou? Můžeš. Tahej si hlavu. A ještě, zatáhni. Já pošlou. A pojek. A ještě. Jedem. Ještě. Jo, to je krásná. Je to vypadá jako voda. Jú, teda. Já už to mám. To vypadá zajímavě, Vikešku. To je voda, voda. Krásný, ale tady usnou. Dvě boty. Dvě boty. Vypadá to jako boty, nohavice s botama, ale takhle vy. Kukni. Nohavice a boty. A mě vypadá, že jenom čo já. Husu máš, jo? Husu. Já mám vádu. Tak Nikolka už dofarbuje. Nikolka ještě nemáš. A kam mám právě ten plovář? Já mám právě ten plovář? Pojď určitě to už mám. Ještě tahej. Ty jsi úplně celý modrý. Tak, to je nějaký vodatelist tohle, vodní asi. Vy? Tak Kubíku, víš?